Richarde, gratuluju k vítězství. Jak se vám hrálo dneska? Děkujem. Věděli jsme, o co hrajeme. Vlastně, když šli poslední zápasy, je to pořád stejný. Takže s tím jsme tam nastoupili do toho zápasu. Podařilo se nám to, tak jak jsme si to řekli víceméně, tak jsme hráli a máme 3 body. Měli jste poměrně značnou střeleckou převahu už od té první třetiny. Mohla za to třeba ta motivace těch 3 bodů k dotažení na Mítkovice? Jak se říká, není ranky, není branky, takže je potřeba tam střílet co nejvíc těch pokusů. Dneska jsme si zatím šli, s tou pramenili ty šance, ty střely, takže se nám to podařilo, dali jsme branky a vyhráli. Sledovali jste třeba, jak probíhaly jiné zápasy během toho, co jste měli pauzu v kabině? Já osobně nevím, jak ostatní kluci, ale asi nějací to možná sledovali, nebo se o to zajímali, ale nevím, jak to ani dopadlo, takže já osobně nevím. Předposlední zápas a 3 týmy, které se dělí od předposlední příčku v tabulce, co na to říká? Tak letos je to tam docela našlapaný, takže na nás jenom, aby jsme my měli co nejvíc bodů a aby to nepadlo na nás, takže my musíme makat a teďka z těch posledních 2 zápasů vytěžím maximum. Moc děkuji. Co říkáš, Ríšo, teda na tu zamotanou situaci na konci, protože to je fakt neskutečný, tam mají týmy 60-60-60, Kladno 57, dneska vyhrálo za 3 body. Tak každý ten tým, co je dole, tak nechce spadnout. Letos je to tak, že vlastně padá přímo ten poslední tým, takže teď do toho dají všichni maximum. My máme tu výhodu, že máme zatím náskok a musíme ho prostě udržet a je to jenom na nás. Je to znát i při těch zápasech, že všichni do toho hru teď naplní jako pecky? Tak určitě už celou sezonu. My jsme celou sezonu se dá říct pohybovali úplně dole a každý zápas byl pro nás prostě na 100% obytí a nebytí. Teďka poslední 2 zápasy a my musíme dát do toho maximum a urvat. Jak vnímáš tu vaší situaci? Teda stačí vám 3 body k záchraně? Tak my musíme už v úterý nejlíp za 3 body a pak, aby jsme se nemuseli dívat na ten poslední zápas, takže teďka se soustředíme na úterý a musíme do toho dát maximum. Ještě k tomu dnešnímu zápasu, přišlo mi od začátku opravdu, že jste to měli pod kontrolou, že to byl jeden z nejsuverénnějších výkonů v sezóně. Tak hráli jsme dobře, dlouho se nám nepodařilo dát branku, ale pak jsme to zlomili a pak to napadalo. Naštěstí se nám to podařilo udržet ne jak celou sezonu, že pak 1-2 góly a už se třesem, takže dneska se nám to podařilo, takže super. A co k tvému výkonu? 2 góly a velmi dobrá spolupráce se Samsonem i Edwinem? Podařilo se, že jsme dali hezký góly a jenom bych chtěl pozdravit pana Richtera, že i s dřevěnýma rukama ty branky dávat umí. A jak se s nima hraje? Hlavně Edwin teraz, že ho tam přibyl? Tak se Samsonem hraju většinu sezóny. Víceméně si rozumíme a teď nám tam dali Edwina. Edwin je šikovný hráč, měl zranění, teď dlouho nehrál, takže se to potřebuje dostat a dneska to šlo, Edwin krásně nahrával, takže uvidíme, snad to udržíme. Poslední 2 kola, co psychika, jak to vypnout, jak si to nepřipouštět, máš na to nějaký recept? Nebo? Tak ta naše psychika je celou sezonu tam, kde je, takže nic novýho, takže my musíme jít do toho zápasu, takže prostě 3 body, přesto nejde vlák a už úterý to prostě urvat. A ty třeba nějak osobně, jakože seš z toho nějak nervózní, nebo sleduješ tabulku, nebo? Tak nervózní, samozřejmě to vnímám, vím, kde se nacházíme, samozřejmě dělám maximum, nechci spadnout, dá se říct, takže makám a myslím, že tam máme všichni té šatně a prostě makáme na 1000%. Je to jenom na nás, máme ten náskok a my když v úterý prostě ty 3 body urveme, tak máme vystaráno, takže musíme se dívat na úterý a soustředit se na to.